Krásný dobrý den vám všem, vítám vás u dalšího videa ze světa Warhammeru 40 000. Regiment Imperiální gardy, známý jako Kališníci, pochází z planety Talbor. Původně relativně nenápadného světa, nacházejícího se v bohemijském systému. Její společnost byla feudálního rázu a moc na planetě byla rozdělena mezi mnoho vyšších a nižších šlechticů, zodpovídajících se imperiálnímu guvernérovi, přičemž nemalou část moci drželi v rukách pochopitelně i představitelé ekleziarchie. Absolutní většinu populace tvořili farmáři, což mělo svůj důvod. Původně se totiž jednalo o agrosvět, zaměřený na pěstování plodin a chov stád dobytka, známého jako šemixové, příbuzné teranských koní, oproti svým předkům se však jednalo o dvakrát větší a šestinohá zvířata. Pokud byl Talbor něčím unikátní, byl to fakt, že se jednalo o jedinou známou planetu, na které se vyskytoval zvláštní druh jeskynní rostliny připomínající obilí, jejíž podivné oválné výrůstky tmavě modré barvy byly používány k výrobě obzvláště znamenitého amaseku. Přestože byly vyvinuty snahy o vysazení tohoto unikátního rostlinného druhu i na dalších planetách v bohemijském sektoru, nikde se rostlině tolik nedařilo. Z toho důvodu byly jeskyně maximálně rozšířeny pomocí velkého množství těžební techniky, které byly na Talbor dovezeny ze sousední těžařské planety Ostra 5. Práce úspěšně pokračovaly a pod rozlehlými kontinenty Talboru se brzo rozkládala sofistikovaná síť tunelů, umožňující co nejefektivnější produkci podzemní rostliny. Krátce po dokončení prací však v sektoru propukly varpové bouře, které nejenom zaplavily planety energií varpu, ale znemožnily také důlním pracovníkům z Ostry 5 opustit Talbor. Moc chaosu si na planetě vybírala svou daň, úroda podléhala zkáze a mutacím, zrovna tak jako lidé a zemědělská zvířata. A s tím ruku v ruce docházelo i k povstáním, která sice nedokázaly nabít většího rozsahu, propukaly ovšem často a na mnoha místech současně. Vzhledem k tomu, že na tělech mnoha zabitých rebelů se krom heretických symbolů vyskytovalo také totožné tetování, které vypadalo jako rudá hlava psovité šelmy, dospěly místní úřady k teorii, že povstání jsou následkem činnosti kasírského kultu. Imperiální šlechta, v čele s guvernérem Vaklavem, se snažila situaci dostat pod kontrolu, slavili však poměrně rozpačité úspěchy. Jak už to v časech krize bývá, jedny z nejvýraznějších hlasů se zvedly z řad ekleziarchie. Její zástupci kázali o tom, jak je třeba kacíře vyhladit za každou cenu a pomocí jakýchkoliv prostředků. Tato prohlášení ještě více zhoršila napjatou situaci panující mezi prostým lidem a ti se začali vrhat na své sousedy při zpozorování jakéhokoliv podezřelého náznaku, ať už reálného nebo smyšleného. V ulicích tekla krev, což ekleziarchie jenom povzbuzovala. Vůči tomuto nezodpovědnému, bezohlednému, krutému a krajně podivnému jednání se začal ohrazovat jeden z kněžích adepta Ministora, Janus, který prohlašoval, že jednání ekleziarchie v současné situaci rozhodně nepomáhá zlepšení situace a že by proto měli řešení krize přenechat na guvernérovi a dalších lordech. Lordi s Janusovými prohlášeními pochopitelně souhlasili, stejně jako velká část civilního obyvatelstva. Jeho protivení se církvi však nemělo dlouhého trvání, neb Janus byl uvězněn, prohlášen za kacíře a před fanatickými příznivci ekleziarchie upálen na hranici. V současné chvíli došlo i k další podstatné události. Guvernér Vaklav svolal shromáždění lordů a zástupců ekleziarchie, na kterém chtěl nejenom dosáhnout rychlého řešení na stále situace, ale také pokud možno zvrátit Janovo obvinění. Když však kněz umíral, jako na povel se zástupci ekleziarchie odhalili coby členové kultu a guvernéra i většinu lordů na místě pobili. Bývalou ekleziarchii nyní ovládal vůdce kultu známý jako Scarlet Fox, tedy něco jako šarlatová liška, a prakticky okamžitě vyslal sfanatizované davy, aby zabili nejenom uprchlé šlechtice, ale i všechny civilisty, kteří dosud neprojevili otevřenou loajalitu vůči kultu. Mnoho vyděšených farmářů se však semklo pod velením jednoho z přeživších lordů, Jana Stroku, a společně s přeživšími jednotkami PDF a důlními pracovníky z Ostry 5 nalezli útočiště v rozsáhlé síti tunelů pod povrchem planety. Zde začal Jan s pomocí PDF přetvářet vyděšené civilisty v odhodlaný odboj, rozhodnutý získat svůj svět zpátky.
Kvůli nedostatku standardních zbraní a neskušenosti většiny obyvatelstva s jejich užíváním, Jan rozhodl, aby došlo k úpravě původně pracovních nástrojů. Jednalo se především o sekery, halapartny, kopí a rotokuše. Ikonickou zbraní se také stala důmyslná modifikace zemědělského nástroje, který byl víceméně prototypem dnes tolik slavného energocepu. Vozidla původně určená pro práci v dolech, zejména důlní nákladňáky vzoru Goliáš, byly obrněny a vybaveny tolika zbraněmi, kolik měli zbouřenci k dispozici. Těch však bylo žalostně málo a proto nebylo možné předělat vozidla na plnohodnotnou obdobu tanků. Jejich primární smysl byl proto ten, že na jejich korbě vyráželi zbouřenci do bitvy. Došlo také k překvapivému objevu, který spočíval v nové metodě přípravy amaseku, po jehož požití vojáci jednak přestali cítit strach a s ním spojený pud sebezáchovy, ale také je učinil prakticky imunními vůči bolesti. Jednotky těchto tzv. Horimírů se na zádech šestinohých zvířat neohroženě vrhaly proti kultistům bez ohledu na vlastní bezpečí a přestože ztráty byly často velké, jejich neuvěřitelná chrabrost pomohla vydobít nejedno vítězství. Postupně si vzbouřenci osvojili taktiku, spočívající ve sformování mobilního opevnění z rafinovaně rozestavěných upravených vozidel, které byly obsypány chrabrými obránci. O tyto provizorní hradby se pak jako vlny tříštily hordy fanatiků, vykřikujících jméno krvavého boha a šarlatové lišky. Tato taktika se ukázala jako velmi efektivní, zejména proto, že díky vysoké mobilitě dokázali obránci i z vozidly ustoupit pokaždé, kdy hrozilo, že budou beznadějně přečísleni či odříznuti. Pokud bylo třeba nepřítele zdržet na místě, byly nasazeny jednotky fanatických stanů, kteří oddáni císaři a Janovi Stroku drželi pozice do posledního muže a umožnili tak zbytku vojska relativně bezpečný ústup. Netřeba pak dodávat, že stejně jako horimíři, i stanové byli nadopováni oním speciálním driákem, který pro zdánlivou odvahu, kterou ve svých konzumentech vyvolával, začal být nazýván chrabrovice. Takovým situacím se však ve většině případů dařilo předejít, neboť povstalci často šikovně využívali terénu a okolní krajiny tak, aby nedocházelo k obklíčení a aby nepřítel bojoval v obzvlášť stížených podmínkách. Jednoho z největších vítězství bylo dosaženo, když na podporu Foxových kultistů dorazilo několik obrovských dvounohých strojů nechvalně proslulých Chaos Knightů, tedy pro nás rytířů chaosu. V přímém střetu by loajalisté neměli šanci, ale Jan Stroku neměl nejmenší chuť utkat se s nestvůrnými stroji přímo. Namísto toho předstíral ústup a nalákal nepřátelské vojsko do úzké soutěsky mezi skalami. Když byli nepřátelé na místě, nechal odpálit nálože umístěné v tunelu, nacházejícím se pod heretiky. Velká část nepřátel a i mnoho ničivých strojů se tak do něj propadlo. To však nebylo vše. Ona exploze způsobila uvolnění pomyslné zátky a do nově vzniklého kráteru začaly valit tisíce hektolitrů extrémně hořlavé chrabrovice, speciálně vypálené pouze pro tento účel. Poté stačilo obrazně řečeno škrtnout cirkou a v následném pekle zahynuli nejenom stovky, neli tisíce kacířů, ale ve kterém se doslova roztekly i ničivé stroje. Během této bitvy byl však Jan Stroku poraněn, když se mu silný alkohol dostal nedopatřením do očí a připravil jej tak o zrak. Je zajímavé, že tato historka má dvě verze, které se liší na základě toho, koho se zeptáte. Ta první je taková, jak jsem ji prve zmínil. Jana oslepil nešťastný zásah kapalinou do očí. Podle druhé však došlo k tomu, že si Jan spletl láhev a nedopatřením se napil chrabrovice, určené k zapálení, a o zrak jej tedy připravil extrémně silný alkohol, který nápoj obsahoval. Ať budete věřit, které verzi chcete, pravda je taková, že vojevůdce skutečně oslepl. Jaké však bylo překvapení jeho následovníků, když zjistili, že ač slepý, stále měl přehled o situaci, viděl, co vidět nemohl, a na jeho velitelských schopnostech se ztráta zraku nijak neprojevila. Nikdo nevěděl, jak je něco takového možné, a radovali se, že se jedná o zázrak od císaře. Skutečnost však pravděpodobně byla taková, že byl Jan Stroku latentní psykr, o čemž nevěděl ani on sám, a bojiště, stejně jako svět okolo, od té doby vnímal pomocí svých schopností. Navzdory těmto vítězstvím nevypadala situace pro loajalisty příznivě. Byli nemilosrdně přečísleni,
mnoho jejich skrytých základen bylo zničeno a jednoho dne byly i Janově brilantní taktice navzdory lapeni bez možnosti ústupu. Když se k opevněným vozidlům s řevem blížil dav uctívačů chaosu, v jehož řadách bylo i nemálo heretických Astartes, rozlehl se nebesy dunivý chór. Obránci i útočníci překvapeně zvedli hlavy a spatřili, jak se z oblohy řítí gigantická katedrály připomínající výsadková plavidla, z nichž posléze vypochodovaly zástupy adepta sororita Ordo Militant, sestry bitvy z řádu Ebenového kalicha. Varpové bouře se již dávno uklidnily a sestry vyrazily na tažení, jehož smyslem bylo očistit systém Bohemia od potenciální hrozby chaosu. A Thabor toho dne rozhodně očištěn byl. Příchod svatých bojovnic byl pochopitelně brán jako boží zásah samotného císaře a to mělo za následek, že bojovníci z planety Thabor později vstoupili do historie, co by jedni z nejfanetičtějších uctívačů císaře. Na znamení díků přijali znak sester, tedy kalich za vlastní, avšak na jejich zástavách dostal jasně rudou barvu, na znamení krve, která byla prolita při obraně jejich planety. A zrovna tak nadšeně přijali chorál, který zvěstoval jejich záchranu a s jehož hromovým zpěvem na rtech vyrážejí jednotky regimentu imperiální gardy známé jako kališníci z Thabora do bitvy se všemi myslitelnými i nemyslitelnými nepřáteli císaře a impéria lidstva. Já vám v každém případě děkuji za slednutí a zejména pak za vaši podporu a přeji vám co nejlepší možný první duben. A tímto také děkuji Rebusovi za asistenci odbornou i jinou. Dík. V popisku najdete odkazy na můj Facebook, Twitch a také na můj startovač, kde můžete kanál finančně podpořit formou měsíčního patronátu. Zatím se mějte fajn a zdarec.